tentokrát já jsem měl prostě vždycky jaký problém, že jsem se někde motivoval a byla nějaká chyba. Ale ne, neznám. Tak ti říkám, že s tebou bych, jako tobě bych nečet. Právě, že pak je to lepší, ne? Člověk to nevidí. No, to je pravda, ale... Tohle ten podvozek drží jako kráva. No, máme dobrý gumy taky. To je hezky. Já si myslím, že už to... Ale vůbec toho nemám plný zuby. Prostě to je tak dobrý, že... To nebo mrzí. To je mi úplně... Pro mě je hlavně super, že prostě týden před bohem to můžu takhle. No, pěkně otestovat, no. Tak spíš je to prostě můj test, než... No. Já nepřekážím. Jako je pravda, že trošku nás bohem mě naštvali s těma jejich zónama, jo.